Milí jogoví přátelé, já vás vítám a požádám vás dnešní praxi. Začneme v leže. Položte se do lehu na záda, paže podél těla a jen zavřete oči. Společně si dáme 3 dechy. Jenom vnímejte dech, jak proudí ve vašem těle. Zkuste plně procítit nádech, který začíná ve vašem hrudním koši a jde dolů do pánevního dna. A pak výdech, břicho přitáhněte směrem k páteři a nechte ho středem těla procházet vzhůru. A teď dejte prosím nohy k sobě a s nádechem přiveďte paže za hlavu a zatlačte dopad. Nohy jsou ve flexi. Výdech, břicho přitáhněte směrem k páteři, paže začněte vracet zpátky podél těla. Pozorujte, jak dech stoupá vaším tělem. Nádech zvedá klíční kosti a stéká dolů do pánevního dna. Paty jsou aktivní. Výdech nás vrací. Prosím, ještě jednou. S nádechem přiveďte paže za hlavu, zatlačte dopad, nohy jsou spojené. A teď propleťte prsty a přetočte je dlaněmi ke stěně za vámi, nad vaší hlavou, za vaší hlavou. Pokrčte lokty, položte si hřbety rukou na korunu hlavy, ještě víc zatlačte dopad. S výdechem propněte lokty a začněte se protahovat za patami, za dlaněmi, jako byste se chtěli dotknout stěny před vámi. Nádech, pokrčte lokty. A výdech, břicho přitáhněte, zatlačte do dlaní a pozorujte vaši páteř. Budeme opakovat ještě jednou, nádech. A s výdechem propněte lokty, prodlužte se co nejdál za vašimi končetinami. A zůstaňte v této fázi, v této pozici, lokty propnuté, nádech i výdech. A s každým výdechem protlačte do vašich končetin o něco víc. Pozorujte páteř, jak se začíná prodlužovat do své plné délky. S každým nádechem se klíční kosti zvednou o něco výš. A s každým výdechem břicho se přibližuje k páteři, páteř přiléhá do podložky a dech stoupá středem těla. S dalším výdechem uvolněte aktivitu v nohou a uvolněte paže zpátky podél těla. Pokrčte nohy nad trupem a s nádechem je propněte a znovu přiveďte paže za hlavu. S výdechem pokrčte nohy, vraťte paže zpátky podél těla. Pojďte ještě 3x. Nádech propíná kolena, tlačíme dopad, paže za hlavou, ramena na podložce. S výdechem se vrátíme. Nádech klesá tělem a výdech jim stoupá. Prosím, ještě jednou. A zůstaneme v pozici na 5 dechů. Zatlačte dobře do vašich pat. Ramena jsou ve spojení s podložkou, lokty lehce pokrčené, aby celá hrudní páteř přiléhala do podložky, klíční kosti otvírají hrudník. A ten je otevřený vzhůru k nebi, ke stropu. Pozorujte pohyb ve spodní části páteře s výdechem, jak tato část klesá, těžkne do podlahy společně s výdechem. Můžete vnímat každý obratel, jak přitáhnete bod pod pupíkem směrem páteře a necháte výdech stoupat vaším tělem. Jde nám o prodloužení páteře, která dostává toliko zabrat naším moderním způsobem života, kdy většinou času sedíme
autě nebo za počítačem. Teď s výdechem prosím přiveďte paže podél těla, kolena pokrčte nad trupem a pak chodidla spuste na podložku. A prosím, přejděte přes jeden bok, přetočte se a přejděte do stoje. Nohy si dejte na šíři boku, ať dobře rozložíme váhu těla. S nádechem vyneste paže vzhůru a s výdechem nechte rovnou páteř, bradu vsuňte směrem do krku, klesat dolů do hlubokého předklonu. Nádech, lopatky k sobě, ramena od uší dolů, rovná dlouhá páteř stoupá, s výdechem břicho přitáhněte a pozorujte, jak jste prodloužili oblast kolem spodních zad. Teď je posilujeme a zpevňujeme. Kolena mohou být lehce pokrčená a doporučím i těm z vás, kteří jsou hypermobilní, aby tak učinili. Aby nezatěžovali, nepřetěžovali své klouby. A naopak, aby byli vědomí, že lepší je kolena pokrčit váhu těla, přenést k prstům na nohou. Nádech, pojďte na puls. Na půl cesty vzhůru a s výdechem nechte tělo klesnout. Zopakujeme třikrát. Nádech na půl cesty vzhůru, paže jsou na úrovni uší, ramena jdou od uší dolů a s výdechem dolů. A ještě jednou. Nádech, na vrcholu nádechu se mi zastavte, zadržte mi krátce dech a s výdechem položte dlaně na podložku a zanožte do psa hlavou dolů. S nádechem kolena jdou na podložku, potkáme se na všech čtyřech a s výdechem bradu vsuneme, pánev vysuneme co nejvíc, pes hlavou dolů. Nádech kolena se spojí s podložkou a s výdechem vyneste pánev co nejvíc. Půjdeme ještě třikrát, nádech kolena na podložku a teď vydechněte všechen vzduch v čakravásáně a teprve poté vyneste pánev co nejvýš. S potřebou nádechu položte kolena na všechny čtyři. Vydechněte všechen vzduch. Zadržte dech. Zadržte i bandhy. Jalandhara bandha, bradu vsunete směrem ke krku a mula bandha, stáhnete svaly pánevního dna. Nádech, tedy na všechny čtyři. Výdech. Bradu vsuňte, stáhněte svaly pánevního dna a v zádrži dechu vyneste pánev vzhůru. Vidíte, jak bandhy mohou mít fyzický i mentální aspekt. Teď prosím, přiveďte pravou nohu mezi ruce, s nádechem se vyneste a potkáme se v bojovníkovi dvě. Pravé koleno směřuje na začátek podložky, je v pravém úhlu, levá noha, chodidlo směřuje k hraně podložky. Vnitřní rotace v levé noze, vnější rotace v trupu. A zůstáváme v této pozici, prosím dívejte se před sebe, ne dopředu, ale před sebe. Můžete oči zavřít a teď mi dlaně přetočte nahoru. A vnímejte, jak s každým výdechem můžete břicho nechat rotovat, otvírat levou polovinu hrudníku vlevo. Ramena stahujte od uší a dech jedna ku jedné. Nádech i výdech jsou stejně dlouhé. Nechejte, ať obě linie dechu mají stejnou délku. Poslední čtyři dechy. Prodlužujte se za konečky prstů. A prociťte vaši páteř. A jak se od kostrče prodlužuje za korunou hlavy. Jak všechny části naší páteře se prodlužují do svojí plné délky. Nádech propněte pravou nohu a elegantně se přetočte na druhou, neuvolňujte ruce. Ano, mnohdy to je to nejtěžší, udržet ruce v rovině. Ruce jsou ideálně... Dovolím si vás požádat, aby tomu bylo i tak u vás, tento ideální stav, na úrovni ramen.
pohled směřuje dopředu, nechám na vás, jestli necháte oči otevřené nebo je zavřete a budete jen pozorovat váš dech a páteř, která s každým výdechem se zpevní, s každým nádechem se prodlouží za korunou hlavy. Pozorujte, jak nádech přináší prodloužení páteře a výdech udrží dosaženou délku. Další nádech nás opět o milimetr povýší. A každý výdech nás posílí. Nacházejte příjemnost i v obtížné pozici. Udržet stabilitu, nehybnost, kaya stira, mnohdy bývá mnohem náročnější, než zamotat ruce a nohy. S nádechem prosím propněte levou nohu a srovnejte nohy, dejte paralelně, uvolněte paže. A jen srovnejte dech. Teď prosím, opět paže rozpažte a pojďte společně se mnou do hlubokého předklonu. Opět si pokrčte lehce kolena, váhu těla přineste k prstům na nohou a položte mi levou ruku na střed. Lehce nad úroveň vašich nohou a s nádechem vyneste pravou paži vzhůru, s výdechem břicho nechte rotovat, otevřete se, otevřete klíční kosti ke stěně, která je před vámi. Teď s nádechem přeneste pravou paži přes hlavu, podívejte se do dlaně. A s výdechem nechte paži stoupat vertikálně a podívejte se dolů. Nádech, paže jde přes hlavu a ramena chcete mít v jedné linii. Tedy dejte pravý loket, lehce ho pokrčte a chcete ho jemně protlačit ke stěně za vámi. Výdech, pohled dolů, paže stoupá vertikálně. Nádech, paže přes hlavu, pohled vzhůru, do dlaně, pravé ruky a výdech. Nádech a výdech. A teď zůstaneme na dalších 5 dechů. Kolena jsou lehce pokrčené, hrudník se otvírá ke stěně před vámi, ramena jsou v jedné linii, břicho rotuje s každým výdechem a prodlužujeme se za konečky prstů pravé ruky. A s každým dechem se páteř prodlužuje. Prociťujte, jak s nádechem prodloužíte páteř a s výdechem břicho rotujete vzhůru vpravo. S dalším výdechem uvolněte pravou paži dolů. Vyměňte ruce a budeme opakovat i na tuto stranu. Nádech nás otevře vlevo. S výdechem břicho rotuje a příští nádech přivede levou paži přes hlavu. Lehce pokrčte loket, ať se vám otevře oblast kolem klíčních kostí. S výdechem pohled dolů, paže stoupá vertikálně. Prosím, opakujte ještě 4x v rytmu vašeho dechu. A jak pohybujete hlavou, s nádechem se díváte do dlaně a s výdechem přetáčíte zrak dolů k pravé ruce. Uvolňujete i krční páteř, oblast krční páteře, která také pro mnoho z nás je kritickou oblastí. Naposledy nádech vzhůru, pohled vzhůru, paže přes hlavu a s výdechem se podívejte dolů a prodlužujte se za levou dlaní, za levými prsty, prsty levé ruky a s každým výdechem břicho přitáhněte směrem k páteři a nechte břicho rotovat, ať pomáhá otevření se hrudní části páteře.
Sami můžete vidět, že výdrže v pozicích jsou jen zdánlivě lehké. S dalším výdechem prosím uvolněte i levou ruku. Lehce opět pokrčte kolena, váhu těla přeneste k prstům na nohou a teď s nádechem rozpažte a pojďte páteří na půl cesty vzhůru, ramena boky v jedné linii. Výdech břicho přitáhněte směrem k páteři a přitáhněte se břichem směrem k předním stehnům. Nádech rovná dlouhá páteř stoupá, s výdechem klesá. Nádech prodloužení a výdech dolů. Ramena od uší, lopatky k sobě. Nádech rozpažte, prodlužte se za korunou hlavy, ramena stáhněte od uší a výdech dolů. A prosím, pojďte ještě jednou a teď zůstaneme v pozici na 4 dechy. Opět z těch dynamických pozic přecházíme ke statické. Teď můžete využít tu znalost těch přechodů, kde jste se pohybovali z jedné pozice do druhé a zkusit najít ideální polohu pro tuto pozici, pro vaše tělo v tento okamžik. A prodlužujte se za vašimi pažemi. Prodlužujte se za korunou hlavy, za kostrčí do obou protilehlých stran. A s výdechem uvolněte, položte si dlaně na kotníky, přitáhněte břicho směrem k páteři. Jde mi o rovnou páteř, takže lopatky mi stáhněte k sobě. Nepotřebuji, abyste se dotkli temenem hlavy podložky, potřebuji rovnou páteř. A teď přehmátněte a přejdeme společně do psa hlavou dolů. A pokrčte lehce kolena, paty nechte těžknout a jak se otlačíte od dlaní, ramena rozšiřte, stáhněte je od uší dolů, prodlužujte páteř a hrudník přibližujte k předním stehnům. Nádech zvedá klíční kosti, rozšiřuje hrudník a klesá dolů do pánevního dna, kde výdech, břicho pod pupíkem přitáhněte směrem k páteři a nechte výdech stoupat vzhůru. Ještě jeden dech a pak prosím s nádechem kolena na podložku a pojďte se mnou do Vajdrasány. Ta pozice v kleče, s nádechem přiveďte paže vzhůru a s výdechem paže nechte před tělem a klesejte dolů do Balasány. Pokud by to bylo pro vás příliš, prosím, nádech vás vynese, nechte paže klesnout na bedra a přejděte dolů, ale upřednostním, když půjdete tu těžší variantu, kdy jdou paže před tělem. S výdechem jdeme dolů, paže před hlavou, nádech rovná dlouhá páteř. Otevřete hrudník, výdech břicho, přitáhněte bradu, vsuňte a prodlužujte i krční část páteře. Když jste dole, tak pozorujte spodní záda, jak se prodlužují. Nádech. A teď naposledy výdech a pojďte na půl cesty. Dolů. Zastavte se mi na půl cesty a prodlužujte se za konečky prstů a prodlužujte se za kostrčí. Jako kdyby vás někdo prodlužoval přes tyto dva body. Přes kostrč a přes korunu hlavy. Ramena stáhněte od uší a teď lehce pokrčte lokty a vytočte je ke vzhůru, ke stropu. Dlaně jsou proti sobě a prodlužujeme se za konečky prstů. Tak, s výdechem uvolněte dlaně na podložku, Balasána, paže před tělem, prosím. Nadechněte se a s výdechem, prosím, přejděte rukama do úklonu. Vlevo. A prodlužte se za pravou paží,
zakulaťte co nejvíc pravou část vašeho těla, pravou část hrudní části. A přiveďte sem co nejhlubší nádech a nechte projít vaším tělem co nejhlubší výdech. Hluboký nádech a pomalý, plynulý výdech. Teď přejděte na střed s nádechem a s výdechem provedeme stejný úklon vpravo. Pokud chcete, můžete si vypodložit čelo kostičkou nebo knihou. Co největší, nejhlubší nádech do levé poloviny vašeho těla. Co nejpomalejší, plynulejší výdech. Nádech na střed. A teď prosím, pojďte společně se mnou přejít do sedu. Celá naše praxe je zaměřená na prodlužování páteře. Podél délky páteře, šušumna, centrální kanál. Jak se otlačíte od konečků prstů, ramena stáhněte od uší dolů, prsty směřují k páteři a jen prociťte spojení sedací kostí s podložkou a zatlačte sedací kosti dolů, jako byste chtěli zatlačit dolů do podlahy. A prodloužit páteř vzhůru. Dotknout se stropu nebo nebe. S nádechem vyneste paže vzhůru. Kolena mějte lehce pokorčená a tlačte dopad. Jako na začátku praxe, propleťte prsty, přetočte dlaně a opět přiveďte hřbety rukou na korunu hlavy. Nadechněte se a s výdechem propněte lokty. Protlačte paže, břicho přitáhněte. Břiše lavor, dlaně se dotýkají stropu. Nádech pokrčte lokty, s výdechem břicho přitáhněte, propněte lokty, prodlužujte se za dlaněmi za korunou hlavy. Ještě jednou, nádech. Hrudník se rozšiřuje a s výdechem se břicho přitahuje k zadní straně těla. Teď zůstaňte s propnutými lokty, zavřete oči, bradu vsuňte směrem k páteři, ramena stáhněte od uší, tlačte do vašich dlaní vzhůru, tlačte do vašich pat a uvědomte si spojení sedacích kostí s podložkou. Sedací kosti těžknou a klesají do podlahy, koruna hlavy se s každým dechem přibližuje vzhůru. Prodlužuje se směrem k nebi, ke stropu a stejně tak dlaně. Hluboký nádech. I zde zvedá klíční kosti a hluboký pomalý výdech. Prochází středem vašeho těla a prodlužuje celé tělo. Ještě jeden nádech. A teď s výdechem uvolněte paže, prosím. Pomalu se položte do lohy na podložku. Pokrčte prosím kolena, že jim podél těla. Jen prociťte páteř. Zavřete oči. Jen vnímejte, co se za ten společný čas proměnilo ve vašem těle. Na fyzické úrovni i na mentální. Zkuste posunout vaše vědomí ještě hlouběji. Zkuste procítit páteř a centrální kanál šušumnu podél délky páteře. V tomto kanálu proudí energie. Můžete si ji představit jako světelný paprsek. S nádechem se otlačte od chodidel, vyneste pravou paži za hlavu, vyneste pánev vzhůru. S výdechem vraťte pouze vaši pánev ke spojení s podlahou. S nádechem vyneste pánev vzhůru a s výdechem nechte snést pánev i pravou paži.
zpátky dolů. Nádech vynáší pánev a levou paži. Výdech vrací pouze pánev, pozorujte páteř. Nádech, otlačte se od chodidel, vyneste pánev vzhůru. A s výdechem pánev i paže klesají. Pojďte obě ruce, nádech. Výdech pouze pánev. Ramena od uší, přitlačte ramena do podložky. Nádech, otlačte se od chodidel, vyneste pánev ještě výš. A s výdechem pozvěte i paže, aby se vrátili ke spojení s podlahou. Půjdeme ještě jednou a budeme přetáčet i hlavu. Nádech, pánev a pravá paže. Výdech, pánev se vrací, hlava se přetáčí pomalu k levému ramenu. Rameni. Nádech, hlava jde nastřed, pánev vstoupá vzhůru. Výdech, paže se vrací, hlava se pomalu opět přetáčí k levému rameni. Rameno stahujte od uší, bradu směřujte k levému rameni. Nádech zve levou paži a pánev vzhůru. Výdech, vrací pánev, hlavu přetáčí pomalu k pravému rameni. Nádech, hlava jde nastřed, pánev vstoupá. Ještě výš, zatlačte do chodidel. A s výdechem paže se vrací, pánev se vrací, hlava se přetáčí k pravému rameni. Nádech zve obě paže, pánev, hlava je na středu a zůstává na středu. S výdechem vraťte pánev na podložku, obratel po obratli. Nádech, otlačte se od chodidel, vyneste pánev vzhůru. A výdech, pomalu vraťte pánev dolů. Pokrčte nohy nad trupem. Položte dlaně na kolena. Prsty na rukou směřují k prstům na nohou. S nádechem otlačte kolena co nejdál. A s výdechem je přitáhněte k tělu. Nádech, brada lehce stoupá, jak se kolena otlačují od těla. A s výdechem břicho přitáhněte, bradu přitáhněte. A pozorujte všechny části vaší páteře. Ještě jednou. S nádechem otlačte kolena a pak je s výdechem. Nechte, ať chodidla se spojí zpátky s podlahou. Prodlužte nohy v plné délce. Dejte nohy vedle sebe, paže podél těla. A ještě prosím, s nádechem zatlačte do pat, vyneste paže za hlavu. A pojďte se mnou třikrát s mantrou O na hlas s výdechem. Vracejte paže zpátky podél těla. S nádechem přiveďte opět paže za hlavu a opět s výdechem přivedeme paže podél těla, mantra OM. Zní po délce páteře. Ještě jednou nahlas. Prosím naposledy a nechte mantru OM znít pouze naším vnitřním hlasem. Pozorujte, jak prochází, stoupá vaším tělem a neznělé M zní ve středu vaší hlavy. Teď přetočte dlaně vzhůru, nechte chodidla na šíři boku a nohy na šíři boku a nechte chodidla klesnout do stran. Šavásána. Zavřete prosím oči.
Nechte, aby se tělo úplně uvolnilo. 3 pomalé dechy. Zhluboka a pomalu se nadechněte. A pomalu vydechněte. Abychom vyrovnali všechny části našeho já. Tělo, mysl i energetický systém. Dlouhé a hluboké nádechy ozdravující tělo jako vlny energie. Nyní již dýchejte bez námahy. Dech již nijak netvarujte a neovlivňujte. Procítte, jak se tělo otvírá zemi. Čelisti se uvolňují. Rty mohou zůstat lehce pootevřené. Jazyk je uvolněný. Tělo je příjemně vtahováno do středu země. Procítte, kde vaše tělo končí a kde začíná okolní prostor. Prostor za naším tělem není prázdný, je plný energie, je to oceán života. Oceán života, který je plný světla, energie, léčení a lásky. Procítíte, že pokaždé, když se nadechujete, tak do sebe tento prostor, tento oceán energie vtahujete. Pohybujete se po té páteří vzhůru. A jak vydechujete, tak tato energie zase vystupuje ven. Jak se nadechujete, vitální léčivá energie je vtahována do středu páteře. A s výdechem se pohybuje z páteře do celého těla. Kde ozdravuje, léčí, oživuje každou buňku ve vašem těle. A dokonce ozdravuje i prostor za hranicí vašeho těla. Ještě chvíli, prosím, pokračujte v tomto procítění. V pohybu energie dovnitř a ven. A nechte ji, aby léčila a oživovala vaše tělo i mysl.
nyní se prosím znovu pomalu začněte vracet k vašemu dechu. Začněte dech prohlubovat a procítíte, jak sléhá k vašim rukám a nohám. Uvědomte si zápěstí a kotníky. Uvědomte si prsty na rukou a prsty na nohou. A jemně jimi začněte hýbat. A pak pomalu, pozvolna pokrčte kolena a přetočte se na pravý bok. Zde zůstaňte ležet tak dlouho, jak jen pro vás bude příhodné. A kdykoliv po pár deších se budete chtít posadit, přejděte do sedu, nechte bradu klesnout a pomalu začněte otvírat oči. Božství ve mně vidí a rozeznává. Božství ve vás. Neboli namasté.